tam vidět moje ruka. Nesvolkneme. Michal, kolik má ten foťák megapixelů? Můj má 1000. To necháme trochu rozhořet, ano? Já vám pak řeknu, co má. Tak! To nevadí. Nechme to hořet. Poslouchejte. Necháme rozhořet. Ano. Jak se to rozhoří, jak vám řeknu, zakryjete svíčku s kalinuškou a uvidíme, jak se uvnitř potřebuje kusy. Takže tady první stůl může. Po opatrníku. Polož a nech zavřít. A necháme to jít. Ono to možná bude další dobu. A už nám to pláne. Wow. A ten tým je dělat vodě. Takže se nasála kapalina. Necháme to takhle, jo? To skrinká, jak je to. Tak, druhá. Druhý stůl. Druhý stůl.